A my také vystupujeme a nový rok vám vinčujeme. Dobrý den, dnes k vám přišla vzácná návštěva. Tři králové, sami se vám představí. Mé jméno je Kašpar, to znamená strážce pokladu. Já jsem Melichar, to jest král je světlo. Já jsem Baltazar a to znamená ochraňuj můj život. Je nový rok, takže chodíme na koledu, chodíme koledovat, takže i tady přišli jsme za váma, přejeme vám všecko dobré, zdraví, boží požehnání, neseme spolu pokladničku a tady je zvykem, že spolu zpíváme, takže já si myslím, že začneme zpívat koledy, co říkáte? Ano. Můžeme ještě? Ano. Může? Ano? A tak řekněte nějakou koledu, kterou si společně ještě zaspíváme. A my mezi tím vám rozdáme bílé zlato, cukřík. Kašpar zanotuje, nesem vám noviny. Nesem vám noviny, poslouchejte. Z Betlehemské krajiny, pozornejte. Slyšte.